Tak a my přejdeme na takzvanou, jak jsem nazval, to moderovanou diskuzi. Tak poprosím Martina, který už tu jednou byl. Martine, pojď za mnou. Tak, vyber si místo, který chceš a řekni něco o tom, co vyděláte a tak dál, ať víme, jaká je tvoje role. Moje role je víceméně vedoucí v frontend týmu a děláme jak e-shopy, tak i víceméně webovky. Jsme takový univerzální, snažíme se spíš pracovat dlouhodoběji než krátkodoběji s těma klientama a udržovat si ten vztah a poskytovat víceméně komplet online nejen marketing, ale i vývoj. OK, děkuju. Druhý bude Radek Šerý z Pecka Designu. Radku, pojď za náma. Tak, vezměte si kluci mikrofon, budeme se ho muset nějakým způsobem Díky. předávat. Ahoj, tak já jsem Radek Šerý, jsem tady za firmu Pecka Design. My děláme především větší e-shop. Jo, jsem za firmu Pecka Design, děláme především větší e-shopy. Tady kolega taky preferujeme dlouhodobější spolupráci a to je asi tak všechno, co bych zatím řekl. OK. Další do party, Jakub. Někde? Tady? Ahoj, já jsem Jakub Belko, jsem ze společnosti Vepno, která tady sídlí kousek od vás. Já jsem tým lidem frontendáků a v podstatě hlavní naší náplní práce je příprava šablonu našeho publikačního systému. A občas se zabýváme věcmi, jako že příprava portálu, nebo občas to můžeme mít developerům, protože oni nás s těma kaskádami občas dají strašně nehezký věci. Bezva. Čtvrtý, Martin, pojď mezi nás. Martin Pešovc z Content Kingu. Ahoj, mé jméno je Martin z firmy Content King. Jsme brněnsko-holandská společnost, zabýváme se webovou aplikací psanou v Reactu, která v podstatě monitoruje nebo dělá aktivní monitoring webu. A my ten web pak procházíme, analyzujeme ho z hlediska SEO a radíme lidem, jak ten web opravit, zlepšit. A v podstatě jsem tam lead frontend vývojář, jediný. A těším se na vaše dotazy. Tak, aby to bylo kompletní, tak poprosím Michala Matušku, aby to ze superkodéru byl někdo chytrý a ne já. Takže. Tak ahoj, já jsem Michal Matuška, jsem technický lídr v superkodérech. Hezký výraz mimochodem, ten se mi líbí. Vlastně starám se o to, že probírám technologie, jazyky, pluginy, dejme tomu, a implementujeme potom dál u nás v týmu a používáme je na projektech. Mluvím na nějakých srazech, jako jsou frontendisti, školím u Martina Michálka přes hůru dolů SVGčko, takže když budete chtít, tak přijďte na školení a asi tak všecko. Bezo. Tak, nějakou představu máme. A já si k tomu taky sednu, abych tady nezavazil. A jak to bude probíhat, zatím pořádně nevím. Zkusím vám dávat prostor tak nějak různě na přeskáčku. A mikrofon máme jenom jeden, takže si ho zkuste kluci nějakým způsobem posílat. Já doufám, že do toho moc neřvu. Doufám, že ne. A úplně na začátek, aby jsme se trošku rozehřáli, tak já jsem si tady nachystal pár takových rychlých dotazů, který zkusíme udělat jakoby metodou souhlasím, nesouhlasím, zvednu ruku, když souhlasím, a nebo to používáme u vás ve firmě. A když se tam něco objeví, co by bylo zajímavého, tak to zkusíme rozvíst. A tak úplně na úvod, aby jsme si to natrénovali, Windows, Fuj. Mac. Dobrý, ten třetí už asi ani neexistuje, to není. OK, tak. HTML5 tagy. Radek váhal, čili předám mikrofon Radkovi. Co znamenalo to zaváhání? No, moc je nepoužíváme, víme o nich, ale zatím jsme se k ním nedostali především z těch důvodů, že hodně řešíme i zpětnou kompatibilitu u prohlížečů. A nechce se nám v podstatě moc tam dávat další JavaScript, který by to řešil. Dobře.
HTML generátory. Používáte někdo HTML generátory? Jade, Mustache, Ninjaki, něco? Michal. Dobře, pojďme přijat Michalovi. A v čem vidíš výhodu HTML generátoru? K usnadnění zápisu, používáme makra hodně. A samozřejmě taky přidání nějaké logiky, která nám na bázi obyčejného HTML chybí, jako jsou nějaké podmínky, for each a tyhle jednoduché logické operace. Takže asi tak. Hlavně ty makra, to je největší usnadnění. Používáme to na nějaký wrapper komponent a jednoduše se nám pak implementují věci, které třeba nepoužíváme v Reactu, ale máme napsaný i makra do obyčejného HTML. OK. A poslední posložky HTML. Co automatický generátory HTML? Zkoušeli jste někdy někdo? Třeba ve webnoutu nepoužíváte něco takového, že byste automaticky generovali? Máte spoustu šablon, spoustu designů, všechno to kodujete? Máme spoustu šablon, ale většinou je to taková obrovská skládačka různých komponent, které máme nachystaný. A ono to skládá za nás CMS, který dělají developři, takže nám je to moc jedno, jako frontendáku, my to moc neřešíme. OK. Tak, dostaneme se k CSS-ku. Už CSS-ku už jsme tady trošku naťukli, tak já se zeptám, preprocesory, ano? Super. Preprocesory ne. A teď mě zkuste říct, Martin, ty jsi ještě neměl slovo, proč preprocesory ano? Tak v podstatě u nás, já jsem na to naběhl asi z historického důvodu a post-CSS nebo post-procesory jsme zatím neskoušeli, protože nám to při tom vývoji zatím vyhovuje, nebo teda mě, když budu. Dobře. Pokračuj, myslím, že jo, se chci dokončit. Jako, myslím si, že je to v nějakém brzkém plánu vyzkoušet určitě, nebráníme se tomu, ale zatím, když nás tomu nic netlačí a vyhovuje nám práce tady s tím, tak nemáme důvod zatím. Martin, řekni mu jednu větu, proč to má zahodit. Zahoď to. Nějakou odůvodněnou větou, nebo argumentem. No proč, co vám tak vadilo na preprocesorech a rozhodli jste se opustit? My jsme asi hlavní důvod je jít jakoby s dobou, je jít s trendem, tak jak JavaScriptu je, byl Angular, teď je React, tak v podstatě, co se týče pole jako postprocesingu a preprocesingu, tak to prostě jde tím stylem postprocesingu spíš, takže proto. A vidíš tam nějaké nevýhody, co třeba ještě pořád v tom postprocesingu vám chybí a v preprocesorech už řešení bylo? Asi úplně ne, je to hlavně o tom najít si ten správný modul, co si do toho jakoby dáš, do toho tasku a umí to vlastně úplně to stejné, co starý preprocesory. Dobře, pokud někdo přijdete na post-CSS a bude tady problém, napište Martinovi, protože žádný problémy tam nejsou. Můžeš na to reagovat? Pokud někdo chcete na někoho reagovat, tak reagujte. Od toho jsme tu. My právě u nás jsme šli obouma dvouma cestama, že jsme protože už jste slyšeli, používáme stylus, ale stylus jsme vlastně úplně osekali na tu nejmenší možnou rovinu, že používáme jenom zase ty logické operátory a proměny a tady tyhle věci, ale mixing jsme se ve velké míře hodně zbavili a používáme právě na ně postprocessing, jako třeba na prefixování různých proměných vlastností. Takže jsme získali výhodu toho té rychlé kompilace, co se vlastně o čem jste asi primárně mluvil v těch slidech, ale zároveň jsme si udrželi tu potřebu těch logických operací, jako nějaké podmínky, třeba gridy typicky generujeme prostě v nějakém průchodu pole, takže jsme to chtěli zachovat. Dobře, zkusíme přejít zase o kousek dál. Bavíme se pořád o tom CSS-ku. Responsive, předpokládám. Responsive, řešíte responsive? Super. A teďka spíš jakoby do hloubky. Optimalizace, to těch přístupů z mobilu. Jak moc se věnujete o nějaké optimalizaci těch mobilních stránek?
řekněme. Používáte třeba AMPčko? Radku, možná pro tebe tak otázka pro tebe. Google AMP do e-shopu, je to dobrá cesta, špatná cesta? No, tak zrovna tohle jsme řešili teďka nedávno na školení s Martinem Michalkem optimalizace pro vlastně optimalizace. A tam jsme se právě ptali i na AMP a shodli jsme se, že momentálně pro e-shopy to není úplně schůdná cesta, že to na to není připravený, že to je spíš pro nějaký weby typu prostě zpravodajství a podobně. Mm-hmm. OK. Jakube, Critical.cz, řešíte, vy musíte určitě řešit v tom vaší infrastruktuře optimalizaci datovou a různě, nebo ne? Řešíme to zhruba teď poslední dva roky hodně intenzivně, že jsme na tom strávali dost času. Critical.cz je něco, co nás teď čeká, takže už se pomaličku dostáváme do toho stavu, kde už z toho, co tam máme, tak už není kde moc brát. Takže to nás čeká asi v druhé polovině letošního roku, nějakým způsobem určitě. Když to, co jsem tady dneska viděl, že cesta určitě je a ani nás to možná nebude tolik bolet. Ale optimalizace u nás minimálně na té frontendové části je o tom, že se snažíme zahazovat technologie třetích stran a řešíme to prostě sami. Vlastní CDNK, víc mě vlastní Google ptásky, tak aby nám to z toho vypadlo, to si potřebujeme. Kombinace třeba u Cascade preproces plus postprocess, tak nám umožní vytvořit Cascade třeba polovinu menší, než jsme normálně používali. Takže za nás to nějaký mix různých věcí, ale spíš starších technologií, než jsme šli úplně do těch nejnovějších. Bezva. A poslední otázka k těm responsivním mobilu, možná na Martina. A mobilní web, mobilní aplikace. Versus, vy děláte aplikaci webovou, a jak se stavíte k mobilu? Budete dělat aplikaci nebo zkusíte normálně jako zoptimalizovat tu aplikaci do mobilu klasicky? My tu aplikaci optimalizujeme do mobilu. A řešíme tam několik problémů, hlavně s tím, že my zobrazujeme velké množství dat. Takže na tom mobilu je to samozřejmě bolestivý, protože se musí samozřejmě načíst ta aplikace, pak ty samotné data. A tím, že jsme vlastně služba, která není zaměřená vyloženě pro český trh, ale máme třeba teďka dost klientů z Holandska, ale i vůbec z celého světa, tak tu aplikaci musíme optimalizovat pro mobilní zařízení. A v podstatě optimalizujeme hodně pro iPhony, iPady z těch mobilních zařízení. Tam je největší množství přístupu, Androidi zařízení samozřejmě taky řešíme, ale vyloženě musím říct, že asi největší problém kdysi býval asi největší problém optimalizovat třeba pro Explorer. A tady naopak zjišťuju, že většina problémů právě chodí z těch iOS zařízení, z iPadu, iPhoneu, tak tam tím trávíme docela dost času. Mm-hmm. Zmínil jsem tady mobilní web. Řešíte někdo ještě mobilní web? Jako samostatnou mobilní verzi? Vím, že Webnode v té starší verzi to měl, předpokládám. Teďka jste se rozhodli to... měli ve Webnode 1. No. Tam to bylo samostatně, i když poslední šablony z toho Webnode 1 už byly plně responsivní, ale bylo ještě možné si tam zapnout ručně ten mobilní web, což jako byla nějaká možnost obecná. A Webnode 2 je plně responsivní, tam už něco takového ani nebude existovat, není k tomu důvod v dnešní době. OK. Tak a ještě teda, když nám do party nám chybí, možná jsem viděl ještě zajímavý dotaz BEM o CSS. Metodika zápisu. Používáte BEM? Proč? Za mě osobně je to přehlednější a člověk si může napsat bokem strukturu HTML a může víceméně přímo v kódu v CSS vidět a psát a vědět, kde přesně se nachází v tom kódu a nemusí si pamatovat, kde co přesně pojmenoval. Mhm. Radko, proč ne? Spíš jsme se k tomu ještě nedostali, už o tom delší dobu uvažujeme a teď je to jenom o tom momentu, kdy začít. Je něco, co na BEMu vám vadí? Nemám na něm rád modifikace, to znamená modifikační třídy, protože často se modifikace vytváří jenom na to, aby komponenta měla nějaké jiné odsazení v layoutu nebo něco podobného. A proto jsme se vydali spíš směrem ITCSS, což tady taky někde v těch slidech jsem tam jednou viděl.
A je to něco, co považujeme momentálně jako za lepší možnost a kombinujeme to vlastně BEM a nějaké trumfy, což jsou vlastně nějaké utility třídy, hodně podobné tomu, co tady ukázal Srigy, že používáte vlastně třídu jenom s jednou vlastností. Takže to vlastně, pokud potřebujeme třeba marginy u nějaké komponenty jinak, tak to spíš stulujeme těma trumfama, než modifikacema přímo BEMovské komponenty. To mi není tam dotaz týkající se Atomic Design a IT CSS. Možná bychom se to mohli chvilku zastavit. Atomický CSS, používáte, zkoušeli jste to někdo ještě z vás? My používáme Atomic CSS a došli jsme k tomu už nějakou vlastní cestou, aniž by jsme znali tady tu specifikaci kdysi dávno, protože my jsme si rozdělovali komponenty na, nebo komponenty, dělali jsme si malinký utilitky, jako jsou nějaké inputy, selekty a tady tyhle věci, tlačítka, už od začátku, už kdysi dávno, separovaně, vlastně nabalovali jsme na to nějaké větší komponenty a zabalovali jsme to třeba do formulářů, které zase byly nějakým způsobem jinak stylované. A s příchodem vlastně Atomic CSS jsme tomu dali trošku větší řád, že jsme to začali líp formovat v té adresářové struktuře, aby se to dalo líp, aby se v tom dalo líp orientovat, ale zároveň i vymysleli jsme si takové prefixy na class namey, kde vyloženě hnedka poznáš, o co jde, jo, že používáme třeba prefix M menu, nějaké C jako crossroad a tady tyhle věci, B jako box, a vlastně hnedka se v tom dokážeme orientovat a zároveň taky teda skládáme ty moduly tak, že vlastně to postupně rozšiřujeme až do té největší možné struktury. Takže nějaký organismus u nás. Template je jenom o nějakém poskládání. OK. Dominik, seš se jmenuje, že? Výborně. Pojď za náma. Dostaneš za otázku, kterou jsme zodpověděli poštářek od Webnodu. Já teda nepůjdu o tom spát, ale díky. Tak, kam já jsem se chtěl dostat do toho CSS, tak samozřejmě k JavaScriptu. A zeptám se prostě na to oblíbený jQuery. Ano nebo ne? Tak jQuery ano, jQuery ne. Tak, kdo chce říct, proč ne? Ty jsi mluvil. No, my jsme si to teď vyzkoušeli na jednom projektu, kdy jsme řekli asi před půl rokem, jak to říct slušně, ne jQuery. A našli jsme si nějaký studie o tom, jak to hrozně zpomaluje. A na tom projektu se nám potvrdilo, že i složitý JavaScriptový operace můžou být hodně rychlý. A neumím si představit, jak by to dopadlo, kdyby jsme to napsali v jQuery. A dneska už je to, ta ES6 je tak jednoduchá, že vlastně jQuery fakt není potřeba. Akorát zdržuje. Kluci, když si u jQuery zůstáváte, je to z důvodu toho, že nevím, pro vývojáři to je třeba snadnější a nemusí přecházet, nebo už máte nějakou codebase, kterou prostě nechcete zahodit? Tak za nás, no, my tam máme to JavaScript 2. A CMS jako takový je napsaný v Clojure, to si spravuje development, toho mě zasahujeme. A to, co je na šablonu, tak je napsaný v jQuery a víceméně to vychází z toho, že jsme do toho investovali na začátku dost času. A teď se nám jako nechce to přepisovat. Jasně. Myslím si, že to je častý důvod, proč se u jQuery zůstává. Padly tady v diskuzi dva dotazy, které se týkají JavaScriptu Elm. Co Elm? Hráli jste se někdo s Elmem? Ono, myslím, že je tady někde i nějaký dotaz byl. Frontend disky jsou převážně pro kodéry, kteří nejsou úplně JavaScript specialisti. Nicméně všech se nás ten JavaScript čím dál víc a víc dotýká, takže zkusme se dostat do této oblasti. Zkoušeli jste Elm? My ne zatím. OK. Takže to opustíme velice rychle. A ještě tady taková jedna podobná otázka. Jaký máte názor na Dart? To je mohl bys ty dotazy, když tak označovat, že jsou pryč?
Já se v tom tak... Elm, moment. Elm Albert Uchytil. Je tady někde? Výborně. Jaký máš názor na Elm? Kdo má rád Haskell tady? To je kiwi asi tam v rohu. Neslyšíme tě, takže to probereme potom u piva. Každopádně myslím si, že mohl by dostat polštářek. Já myslím, že jo, byla dobrá otázka. Výborně, tak máš u nás polštářek, dodáme ho dozadu, pamatuj si to, Jakube. Já určitě ne. Tak vrátím se zpátky k těm technologiím, těm, kterým nám jsou trošku bližší, a to k CSS-ku, dejme tomu, a k nějakým novým, řekněme novým, Flexbox. Flexbox je to věc, kterou používáte už dneska standardně? U nás už nasazujeme ve větší a větší míře. Teď vlastně chystáme úplně novou sadu šablon, kde ten Flexbox začínáme víc a víc využívat a víceméně uvažujeme, že takový ty kaskádový gridy nahradíme a dáme to komplet do Flexboxu. Protože z toho, co jako máme návštěvnost, to z té analýzy vyšlo, že ty staré pořiště u nás už jako nehrajou roli, takže není důvod si komplikovat život v podstatě. Radko, ty jste zmiňoval to, že musíte pořád ctít nějak ty starší prohlížeče, i pro vás Flexbox téma, kterým řešíte, nebo jste ho zatím úplně zavrhli? No, zatím vůbec neřešíme, zatím prostě používáme gridy a podobně. OK. Já jsem tady měl ještě jednu otázku navazující na to, ale... Jo, CSS Grid, přesně tak. CSS Grid, je to možná ještě něco novějšího než Flexbox? Podpora je asi ještě horší než Flexbox. Myslíte si, že je čas se tomu věnovat? Bude to vůbec něco, co by nás mělo zajímat? CSS Grid Layout. Tak, podpora, IEčko, nic, Edge nic, Opera nic, Android nic. No, Opera není prohlížeč. Proč teda nepoužít CSS Grid Layout? Používáte někdo Operu? Já se nebudu ptát, proč. Já bych řekl, že to číslo tam vpravo nahoře vypovídá samo o sobě, jako proč ne. Zkoušeli jste si s tím někdo hrát? Aspoň jakoby, je to něco, co by něco těm kodérům vlastně reálně přinášelo? Přinášel nějaký užitek, jako který prostě stojí za to se tomu věnovat? Já si osobně myslím, že já teda zatím s tím nemám zkušenost, ale tím, že my děláme vlastně webovou aplikaci, tak si můžeme tak trošku dovolit už zanevřít na ty starší prohlížeče. A v podstatě tady ty čísla, co tady byly vidět, tak to je, myslím, že údaj o té plné podpoře z minulého týdne, nebo tak, nebo 14 dní starý. A v podstatě myslím si, že použití u těch webových aplikací je možná dobrá cesta, protože tam opravdu nemusíme mít tu kompatibilitu až tak zpětnou. Můžeme říct, že prostě podporujeme jenom nejnovější prohlížeče. Takže zatím používáme Flexbox, ale myslím si, že v dohledné době na to naběhneme taky. Dobře. Podobně diskutovaná věc. A teď nevím, kdo to Tomáš tak rychle odklikl, že jsem si nevšiml, kdo to teda se na to zeptal, tak seš tak výborně, tak si pamatuju, asi, možná tam ještě máme nějaký poštářek, že? Výborně. Tak, podobně diskutovaná věc, element queries. Ty bychom asi všichni chtěli a ta podpora je zatím taková nějaká, Tome, jaká je podpora? To tam ani nebude. Dobře, každopádně věc, která teoreticky je velice super, prakticky ji musíme emulovat JavaScriptem. Troufili jste si, nebo zkoušeli jste to někdo z vás kluci implementovat? Zkoušeli jste si s tím někdo hrát? Já mám jeden tajný takovej tajný věc. SVGčku to funguje. SVGčku umí element queries, protože ve chvíli, kdy nalinkujete
style s media queries uvnitř SVG značky, tak vlastně ta media queries se stahuje k tomu plátnu, takže vy vlastně můžete používat element queries s SVGčkem. A je to super. Bez hacku. Bezva. A takže vlastně všechny ty fallbackové JavaScripty, jediný fallback je odvolený toho SVGčka. To... Přesně tak. Perfektní. Máte rádi SVGčko? Používáte SVGčko? SVGčka obecně? Používat. Tam asi teda není žádná. Je něco, co se vám na SVGčku nelíbí? Je pomalý. Je to jiný, jo? Pomalý je možná, protože je starý. Ne. Dobře, tak já tomu tak nerozumím, tak se nebudu radši pouštět na tenký led. Pomalý je, protože používá DOM. A hlavně je precizně vykreslený, takže ten prohlížeč má o to víc starostí s tím, aby to dokázal zobrazit. Dobře. Já ti, Michale, budu věřit. Flexbook jsme řešili. Ještě se dostanu k jedné věci, a to jsou nějaký čím dál populárnější technologie na frontendu, jsou, řekněme, technologie. Věci jsou animace. Animace vůbec nějaký jako storytelling a podobně. Jak moc vás tohle ovlivňuje při kódování? Věnujete tomu čas, nebo v e-shopech se pravděpodobně tomu úplně nedostanete? Úplně k nějakým jakoby animacím velkým ne, ale i tak řešíme spoustu věcí, kdy vlastně nějaký hovry na produktových kartách a podobně by stálo za to občas trošku vyšperkovat a zároveň vkusně samozřejmě. A trochu s tím teďka bojujeme, protože nevíme, kdo by to měl dělat. Grafici to nedělají, protože nemají na to nástroje, kodeři to nedělají, protože na to nemají cit a nikdo další už tam není, kdo by to mohl dělat. A klienti by to chtěli? Spíš možná my bychom to chtěli. A vy jste kdo? Vy jako vývojáři byste to chtěli? Já bych to chtěl třeba. Já jsem perfekcionista a chtěl bych, aby to prostě hezky vypadalo a myslím si, že nějaká vkusná, drobná animace může ten web posunout poměrně hodně dál. Mm-hmm. A co je web nudí v šablonách? Tam asi, když působíte, chcete udělat hezký webíky nabídnout, tak nějaký animace paralaxy, denní chleba, co? No, paralax nás potrápil dost. Kolega se na tom možná vytrhal vlasy, ale on už je teda docela plešatej, takže bylo docela v klidu. A animace, víceméně dost s nima bojujem, právě po té stránce říkal kolega, že frontendáci na to nemají úplně cít, takže pak to vypadá tak, že se nám ta šablona 40krát vrátí s tím, že tato animace je moc dlouhá a tato je zase moc krátká. A nebo že to moc hopsá, takže úplně běžný, ale většinou už to dopadá, takže ta animace se, je jich tam míň než víc a ani už se nám jako moc nelíbí. To koukáme těch šablon moc často asi. Mm-hmm. Dobře, jste tady zmínili jednu zajímavou věc a to je vůbec nějaká výměna podkladu s designérem. A jak řešíte komunikaci s designérem obecně? Je to pořád o tom, že designér udělá to PSDčko nebo sketch nebo něco, někam vám to nahraje, pak vám k tomu možná řekne, že teda chce, aby se někde něco animovalo nebo hýbalo. A vy to uděláte, nebo už existují dneska nějaký nástroje, díky kterým vám je schopný designy zinteraktivnit? Michale nebo Martine? Tak my třeba používáme na předání zrovna animací, to tady kluci zmínili, tak předáváme si je v After Effects s grafikama, což je celkem super. Teďka jsme to dostali i ve Frameru, což taky bylo perfektní, protože zrovna z Frameru se to dalo nádherně převést, protože Framer je napsaný v CoffeeScriptu, nebo ty animace se tam píšou v CoffeeScriptu, takže jednoduše si z toho ty čísla vyčtete a můžete je použít dál. A After Effects, tak tam je to trošku poměrně složitější, přece jenom je to hodně starý program od Adobe a všichni víme, jak ty programy vypadají. A jinak já nemám rád, když mě grafici vyřezávají podklady, protože si myslím, že tomu nerozumí. A mám radši zdroj přímo a řeším si to všechno sám a vedu k tomu všechny naše kolegy. Dobře, Martin, jsi tomu chtěl něco dodat? Já mám grafika u vedlejšího stolu, mám monitor na otočném rameni, což je velká výhoda, takže v podstatě spolu často diskutujeme a
Musím teda říct, že mám asi tu výhodu, že ten designer je tak na stejné vlně, dokáže některé animace taky navrhnout, takže v podstatě to tak probíráme spolu. On to tvoří ve Sketchi a nahrává to do InVisionu, kde v podstatě je teďka v betě nějaký nástroj, ve kterém já už nemusím už ve Sketchi otvírat ten soubor. Přímo v InVisionu si to otevřu v prohlížeči, zjistím si potřebné věci, vyexportuju grafiku a v podstatě mi to stačí. Mm-hmm. Ten Sketch on, u velkých souborů už pak začne žrát hodně paměti a tady to je prostě cesta, která mě jako hodně třeba zrychlila ten vývoj, protože na notebooku pak to je problém. No. Mm-hmm. Martin přikyvoval, možná k tomu chce něco dodat? Ne, já jenom souhlasím. Dobře. Tak jo, můžeš? Zkoušeli jste nějaký nějaký nástroj, třeba Avocode, co se omyslíčilo, extrakci těch assetů a CSS? Výborný dotaz. Avocode a vůbec nástroje, tak abyste se vyhnuli jak Sketchi, tak Photoshopu, nevím, Avocode Zeppelin. My používáme Avocode, takže Avocode. Já nevím, jak ostatní. My jsme se rozhodli pro Zeppelin. My jsme šli jako vlastní cestou, jako skoro vždycky, že máme vlastní nástroje na to komplet. Vlastní nástroje na to, že vám designéři dali? Grafici si v podstatě tu šablonu, nebo ten prvotní design nakódují sami. My jsme je naučili kódovat. To mě, tak. A to mě zajímá. Čili koder nebude potřeba, ale stačí být designéra šikovného a šikovný nástroj z webnoudu. To by bylo strašně hezký, ale oni ty grafici jsou strašný polena v tom, že pak nechápou, že ta responsiva musí nějak fungovat, jsou tam nějaký problémy, oni jsou furt uzavřený v tom svém monitoru Full HD a tam si to navrhujou a nakódujou, ale tu responsivu nejsou schopni vyřešit a spoustu dalších problémů, takže to je na nás víceméně. Dát tomu nějaký řád, aby to trošku vypadalo. Dobře. Čas nám docela rychle uběhl, ale ještě si tady myslím si, že bychom měli probrat jednu věc a to je, co očekáváte obecně od roku 2017? Co se bude dít? Jaký technologie si myslíte, že promluví do toho frontendu? Jaký se třeba chystáte vyzkoušet? Co se chystáte zaimplementovat? A druhá věc, která mě s tím zajímá, a tuto otázku bych rád položil úplně všem, jak tu první, tak tu, která je druhá, jestli je něco, co jste se v poslední době, řekněme v roce, rozhodli zaimplementovat a zjistili jste, že to bylo úplně špatné rozhodnutí a nikomu to nedoporučujete, aby tu danou technologii třeba vyzkoušel, nebo když jste si spálili prsty. Pojďme, Martin, jakoby od tebe, klidně začni tím. Tak z těch nových věcí tam teď asi nic jako převratného, kromě Flexboxu, ani nečekáme, aspoň z toho našeho pohledu, že ten nám asi teď dost promluví do toho, jak budeme pracovat, jak budou ty stránky vypadat. A možná se zbavíme jQuery. Najdeme tu odvahu, aspoň za nás. A je něco, co byste se, čím, jako, čím jste se spálili, co nedoporučujete, co bylo špatné rozhodnutí? Nechat si napsat gulp tásky od developerů. A kdo je píše teďka? Teď to píše jeden náš frontendák, který se do toho hrozně zažral a opravil nám spoustu průšvihů, které oni tam nasekali. Developerama myslíš teda backendáky? Přesně tak. Dobře, pojďme dál. To je jenom Radkovi. Já moc nevím, co bych řekl. No. My se trochu chceme podívat možná na ten post-CSS teďka, ale mě osobně třeba není úplně blízká ta myšlenka jenom jakoby přejít čistě na ten post-CSS. Já spíš přemýšlím o tom, jak to zkombinovat s tím preprocessingem. Mm-hmm. Jestli tam je nějaký jakoby v tom smysl. Okay. A ohledně těch technologií, co jsme se spálili, tak mě asi nic nenapadá. Dobře. Když se rozhodnete pro post-CSS, tak vám udělá školení Martin, pokud pro kombinaci, tak asi Michal, jo? Tak Martine. Tak letos určitě velký nástup Flexboxu a zrušení jQuery. A co se týče spálení, já jsem nad tím teď přemýšlel a pak mě nic nenapadá. Dobře. Tady dál. Tak já očekávám tady ten rok, že si určitě vyzkouším CSS Grid a to je asi tak jako všechno z toho očekávání a kde jsme se spálili jako naše firma,
Možná, že jsme na naší marketing website použili WordPress. Tam si myslím, že to bylo, možná moc takový z začátku krok, který nám měl ulehčit práci, ale máme teďka dost problémy třeba s kešováním a tak. Dobře. Mimochodem byl tam dotaz na to, kdo, že někdo hledal WordPress developera, kdo jako rychle za 500 nakóduje. Kdo to hledal, ať se staví za mnou, já mu vysvětlím, proč to nechce. A žádný developer by tohle neměl udělat. Promiň, ty se do toho, jsem se do toho vložil. Prosím? Dostane polštář. Polštářem přes... Michale, stejná otázka. Tak spálil jsem se asi nejvíckrát, už jsem tady zmínil, na SVG, protože s tím dělám poměrně hodně a proto ho i školím. Ale narazil jsem strašně moc krát na výkon uvnitř SVG i u hloupých věcí, takže tam jsem se zklamal hodněkrát. Zklamala mě technologie nebo balíček Fluxor, který jsem použil jednou a už nikdy víc, Redux Forever. A to očekávám, no, já jsem asi teda větší vizionář trošku tady v tomhle, protože mě zajímají asi ty věci víc dopředu a očekávám web VR úplně na 100%. Myslím si, že to je budoucnost třeba pro shopy s oblečením typicky. Čekám nástup botů, hodně velký, taky na jakoukoliv interakci s uživatelem, která se dá nějakým způsobem automatizovat. A čekám zrychlení SVG. Ezva, myslím si, že jsme se dostali tak nějak nakonec a já úplně závěrem teďka každému z vás bych chtěl jednak poděkovat a rozloučíme se tím, že zkuste se chvilku zapřemýšlet, já mezi tím ještě něco řeknu. Na co se vám za poslední rok, řekněme, ve firmě povedlo, na co jste vyloženě hrdí? U vás je to třeba trošku specificky, že vy máte produkt, tak u vás to můžeme dát kluci na třeba feature, která se vám vyloženě povedla a možná vám s ní slezly vlasy, ale prostě ve finále je to něco, co fakt jako za to stálo. Tak, teď máte asi minutku. A vám děkuji všem za ty dotazy, na ty, na které jsme se nedostali, za to se omlouvám, bohužel nechci to dál úplně protahovat. Myslím si, že spousta z těch dotazů je vhodná na to, abyste je položili na facebookové skupině frontendisti, tam diskuze tam docela běží a myslím si, že byly tam zajímavé dotazy, které by stály za to probrat. Některé z dotazů byly na speakery, kteří měli lightning talky a ti vám určitě taky rádi zareagují a odpoví. Případně samozřejmě můžeme se bavit tady dál. Tak, čas na přemýšlení uplynul. Kdo chce začít? Tak, Martin byl první, takže prvně se rozloučíme s Martinem Kolářem. Já za sebe asi, že jsme zjistili, že se můžeme vykašlat na jQuery. Tak jo, Martin Kolář. Já jsem rád, že se nám povedlo rozhýbat trochu víc používání gruntu a podobných automatizací. Dobře. Radek Šerý z Fetch Designu. No a u nás asi to, že se nám za poslední rok podařilo snížit průměrnou velikost kaskád na šablonách o 50%. Matok. V době, kdy všichni rostou s CSS-kama, tak je to dobrý krok? My jsme dlouhou dobu bojovali s tím, jak správně řešit formuláře, a to, jak třeba validovat, jak zobrazovat chybové hlášky. A neexistovalo žádný, co jsme procházeli internet, žádný kloudný řešení. Každý prostě měl vlastní přístup a myslím si, že se nám podařilo udělat pěkný nástroj. Doufám, že někdy, nebo někdo aspoň z naší firmy bude schopný v brzké době o tom pohovořit a na to si myslím, že jsme docela hrdí. Martin Pešout. Tak já jsem nejvíc hrdý na superkodéry, ale když bych měl teda říct projekt, tak asi by to byla Masarykova univerzita, protože jsme tam pro 800 různých webů Masarykovy univerzity dodali atomické komponenty a byla radost s tím pracovat. A i s nimi, i jako týmem, bylo to úžasné partnerství, takže
jsem za to rád, že jsme se toho mohli zúčastnit. Tak, to byl Michal Matuška. Kluci, děkuju. A družíme nějaký polštářek. Někam tam dozadu, Jakube, takže to je na tobě. A my teďka dáme asi, zkrátíme tu přestávku zhruba na 5 minutek, 5, možná maximálně 10. A protože jsme se trošku posunuli v čase, tak se vrhneme na další blok Lightning Talku.